Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer. Na úvod jedno krátké pojmenování pro jízdu. To budou pleniči vesnic, já tady ale volno nemám. Máš ty volno ještě? Nemáš. Kdo má volno pro jízdu? Godric bude mít volno pro jízdu určitě. Jasně, takže pleniči vesnic. Tak budete spolu tady s jízdními gardisty bojovat pod Godrikem, takže bych ho bejt váma poslouchal na slovo, jinak to s váma dopadne špatně. Tak, jak to tady vypadá? Tady to vypadá tak, že musíme odkliknout kolo, protože nemůžeme nic dělat. Ale prvé se podíváme. No, Godrik míří na tyhle rebely. Problém je, že tyhle rebelové příští kolo nabupnají. Takže ta bitva bude o dost zajímavější. Já měl za to, že mířím na tyhle a asi mířím s vágem, že jo. Přepnout. Zrušit cíl, přepnout pohled na cíl, jasně. Tak, dobře, cíl máme zadaný. To předpokládám, že je ono. A Namas míří tady na Verenský kopce, protože máme tam nějaký úkol. Ještě jsem se chtěl podívat, na co jsem se chtěl podívat. Mise a úkoly, cíle. Tak, podmínky vítězství. Musíme se podívat na podmínky vítězství. Vítězství v dlouhé kampani, vítězství v krátké kampani. Dosáhni následujícího zisku z nájezdu. Jo, na ty nájezdy jsem se úplně vykašlal. Ach jo. Na ty nájezdy jsem se úplně vykašlal, takže to nemáme. Co tady? Znič následující frakce. Aha, my musíme zničit. Takže ta diplomacie nám nepomůže, pánové. Což je přesně to, co jsem se chtěl teďka... Počkej, a... My máme... Ovládni následu... Počkej, to je jako cíle kapitoly. Obsaď... 8000. Ah. Obsaď, vykrať, vypleň 7... máme 7 ze 14, takže musíme ještě 7 měst rychle a budeme mít 8000. Bonusový cíl. Co je tohle? Udrží ve svém vojsku následující počet jednotek, 80, celkem 76, jako dohromady, že máme 76 jednotek. Musíme navrbovat 4 jednotky, budeme 1000 letáků, což budeme ještě víc v mínusu a moc nám to nepomůže. Vykrať nebo vyplň, to máme hotový, to je fajn. Na úroveň 20 dostají následující počet postav typu šlechtic 1, celkem nyní 0. Na úroveň 20 bude ještě chvilku trvat, Grimgore myslím, že 15. Na úroveň 20 dostaní následující počet hrdinů. Jasně, dosáhni nájezdů. Nájezdy. Tak a to je tohle stop. Dobře, takže my máme buď to krátkou kampaň, anebo dlouhou kampaň. Krátká kampaň obsahuje následující zničení těchto frakcí, což nám zbývá pokřivený měsíc, který je nyní vazalem, takže bychom museli zrušit vazelství a zabít ho. Na což si ještě asi chvilku počkáme, rudý tesáky zničíme hnedka, vysoký úzly budou asi následovat a půjdeme na orčí klan krvavé ruky a pak asi nakonec možná pokřivený měsíc. Pokřivený měsíc nám bude pomáhat se všemi ostatními a pak se k němu otočíme zády a bodneme ho. Tak a počkej, to jsou jako všechno cíle té kampaně, anebo buď anebo. To je asi všechno, ne? Jako dohromady musím udělat. Znič následující frakce, říše a trpaslíci. No, tak trpaslíci to jako je reálný. Říše to je si myslím, že nereálný z hlediska našeho tady hraní. To by trvalo asi moc dlouho. Vzhledem k tomu navíc, že bude vycházet to nový DLC, tak se asi přesuneme možná tam. Ale uděláme tohle určitě, uděláme ty trpaslíky, nevím jestli tohle, říši asi určitě vraždit nebudeme, nevím, to by bylo strašně nadlouho. Uvidíme, jak to bude vypadat, hlavně
To DLCčko, to mám takový rozporuplný k tomu názory. Počkej, on může jít, kam může jít? Sem může jít, že jo? Sem nemůže jít. To je jenom provincie, dobře. Kam ho pošleme teďka? Kam ho pošleme? Pošleme ho dolů. K tomu DLCčku, já nevím, prostě tam je to... Je to moc drahý. Přináší to jako za 15 euro, nebo skoro za 16, ono to je ve slevě. Jedna rasa, ještě beastmeni, který zrovna nejsou jako taková nějaká extrémně, si myslím, podstatná rasa ve světě Warhammeru, nebo aspoň já jsem je nikdy nějak moc extra neregistroval v tom světě. Jsou si myslím, že tam ještě výraznější rasy typu elfové, kterých je taky několik druhů, skaveni a další určitě. Tak jako zrovna beastmeni. A ty jako za 10 euro bych to ještě OK, dobře. Nová kampaň komplet. A teď si vemte, že oni to budou dělat za každou rasu. Teď si vemte, kolik těch ras ještě je v tom světě Warhammeru. Spousta. To mě trošku jako štve a mrzí. Ale dalo se to čekat od tohohle vývojáře. Fakt se to dalo čekat. Vysoký uzly. Co pak chcete? Chcete mír? Dobře, když vám dáme mír... Vazalem se nestanete. Já jsem minule, že uvažoval o tom, že jako přiřadíme zase k nám, jako že uděláme konfederaci a tohle. To nejde, protože oni jsou to divocí orkové, my jsme jako normální orkové, my jsme jako ty civilizovaní, oni jsou ty necivilizovaní, prostě je to jiná rasa v podstatě ve světě Warhammeru, jo? Tak nejde z toho udělat konfederace. Můžeme z nich udělat vazaly, což nechtějí. A to je škoda, no. Protože jsem je mohl využít v boji proti ostatním. Vzhledem k tomu, že mají zajímavé jednotky už, jsou poměrně, jako technologicky jsou vysoko. Takže to je škoda. No. Jo. Mír nebude. Co ti parchanti z té krvavý ruky? Oni se nějak začali... Furt 29 jenom. Nic nechtěj. Dobře, helejte se. To je všechno. Jo, ještě to. Pokřivený měsíc. Pánové, přidáváme vám cíl. To dobře připomněl. Falc, že můžeme takhle přidávat cíl. Já o tom sice věděl, ale vždycky jsem na to buď to zapomněl nebo kašlal na to, takže oni jako na druhou stranu sami o sobě dělají slušnou práci. Je to ono na tu krvavou ruku, na ty rudý tesáky pošleme. Tak, jasně, super, tady můžeme pohybovat, tyhle můžeme pohybovat, ale nebudeme s nima pohybovat, protože se tady nachází tohleto. Divocí orčí borci na kancích, ty krávo. 8 regimentů a 4 regimenty trolů. On tady na mě chodí jako s brutálně těžkou armádou. Chuku si tady zabydlíme asi. Tak, to je všechno? Ne? Godrik má bod schopnosti. Paráda. Godriku, co ti dáme? Co ti dáme? Otravný prděla, odolnost vůči střelám, to nepotřebuješ si myslím. Útok zblízka, hele, velení potřebuješ, tak ti dáme taky velení. Tak, dobře. To bychom měli. A můžeme dál. Vák se k nám připojil. Vák druhý jde tam, který tam určitě nedojde asi. No jasně. Takže to bude ještě o to náročnější, protože ta armáda. Vlastně my hrajeme dřív než oni, to znamená, ty jednotky by neměly být naverbovaný. A přesně se děje to, co se. Ježišmarek, kdo mi to hřve do ucha. Tady do pravýho sluchátka. přesně se děje to, co jsem očekával. Odešli jsme s armádou a útok na Oakenhammer. Oni to mám takový pocit nemůžou zabrat, ne? Dobře, tak můj pocit se mýlil. Uá, sakra, dvě armády.
Shit. Ten skafak tam řve furt. třetí armáda. Tak ty hrabata jsou docela masakrózní. To bude zajímavý s nima tam. To bude zajímavý s nima. No zajímavý, no. Přijdem o všechno nahoře, že jo, to je jasný. Ale s tím jsem tak nějak jako počítal. Ježí, on jde na Godrika. A z toho důvodu jsem úspěch. Ne, on tam zase nedojde a oni budou ještě silnější. Nájezd, jasně, nájezd. Počkej, na barak var, nájezd. Jo, to je to povstání, dobře. Ty vole, neříkej mi, že ten Godrik tam nedojde, protože koukej. No, už jsou zase... Do! Šmejde za... Kuchačko Pínoš, normálně ty parchante jeden... Ty vole, normálně já... Mě z toho už... Co teď? Co teď a co potom? Ti se brání, no ty už by zase nabopnala armáda. Pevnost pokroucený zub, jakou tam má garrison? Garrison tam má slušnou. Dobře, my máme stavy ještě nedoplněné, takže budeme muset chvilku doplňovat. Aby jsme měli porazit s třema armádama. Uvidíme. A... Jako to mě fakt vytočilo, ale do ruda úplně. Protože budou zase silnější a Godrik ztratí armádu zbytečně. No já bych se na to... Oni útočejí tady, jo? Vysoký uzly. Teda vysoký uzly, ti... Jo, aha, nemůžu poškodit hradby, když to žádný hradby nemá. Sakra, na masy, nemůžeš tam postavit hradby, aby se pak mohl poškodit. 68. Doufám, že to nevyvolá válku. Snad ne. Kdyby se hodil ten... Neúspěch, no, jasně. A pak se divíš, že s tebou nic nedělám. Když utrácím 800 zlaťáků za nic. Ach jo. Jasně, všichni píšete, měl bys stavět budovy a měl bys vylepšovat budovy a tohle. Ano, já to vím, že bych chtěl vylepšovat budovy. Jako, opravdu, myslíte, že to nevím. Ale kolik mám peněz? 7800, dobře. Kolik jsem v mínusu? 2800. Super. Takže mám nějaký 3 kola, ani ne. Po 3 kolech budu v bankrotu. Víte, co znamená bankrot? To znamená, že mi bude rapidně mizet armáda. Prostě třeba o třetinu regimentu za kolo. To pak můžu zabalit tu hru. Takže jako, jasně, dobře, postavím si tady... No, super, postavíme si, co si tady postavíme? Postavíme si nový přístav za 4000. Jasně, příští kolo budu v bankrotu a můžu tu zrušit ten let's play. Já jsem totiž ve stavu, víte, jako jasně, je to trošku blbě rozehraný, ano, to se stává, když hrajete hru poprvé, že ji třeba blbě rozehrajete. Ale já jsem teďka ve stavu, kdy jsem v podobné situaci jako lidi, kteří nemají zrovna moc peněz a vezmou si půjčku. Jenže bohužel tu půjčku nemají jak splatit, protože mají málo peněz, jo. Proto si brali teda tu půjčku. Jenže nemají peníze a nemůžou tu půjčku splatit, no tak si vezmou druhou půjčku. Jenže teď nemají jak splatit tu druhou půjčku, no tak si vezmou třetí půjčku, aby splatili tu druhou půjčku, protože splatili tou půjčkou tu první půjčku. A jsou totálně v prdeli. Což jsem v podstatě teďka já. Já neustále musím plnit a plnit a plnit, abych mohl doplnit a doplnit a doplnit pokladu. Jo, takže taková je aktuálně situace. A lepší to nebude. To je ten problém. Vyrazíme, protože budeme potřebovat prašule. Tak. Možná bychom mohli ještě po... Nemohli, vlastně Grimgor už nemůže. Dobře. Tady klesá poslušnost, tady klesá... No to je jedna provincie, tak to je jasný, že tam klesá poslušnost.
Tady je taky brutálně nízká poslušnost, takže tady bude vzpoura. Tady to ne... To je v prdeli, tady. Teď otázka, ten se taky pohybuje extra pomalu, teda nemáš nějaký bod? No jasně, on nemá to zcestovalý. Má šéf tunelářů, to je k ničemu. Bojoval jsem dvě podzemní bitvy. Jednu, protože mi to ta hra ukázala jako tutoriál, a druhou, když mě přepadli. Ježiš, to tak pomalý, ty. To je hrozný. Můžu ještě s něčím? Ten skafak tady. Jak to tady vypadá vůbec? Jedna brutální armáda, druhá brutální armáda, třetí skoro brutální armáda. Ta byla překvapivě slabá, respektive dostala překvapivě na frak od mých obránců. Ty krásu, další armáda. What the hell? Co to je? Jedna, dva, tři... To je... Shit. Dobře, konec. Vák útočí. My ani neovládáme už ten vák. Dobře. No, mě vyhovuje. Nebudem se zdržovat zbytečně. Takže jdou na Zufbar. Ne, oni ho srovnali se zemí Oakenhammer, oni ho neto, oni ho neobsadili. Akorát to ukazovalo, že ho obsadili, teda vzrostl tam ten jejich banner. Pohraniční knížata dlouho hrajou pokřivený měsíc. Co děláš pokřivený? Jdeš na ty, jo, jdeš na rudý tesáky, tak to je fajn. Jak to, že mají možná nízkou bojovnost, nebo proč jim umírá? Teď bude zase zpomalovat tohodle. Ten už je tak sám o sobě pomalej, ten už nepotřebuje zpomalovat, běž na někoho jinýho. Povstání východní pustiny, což je tady zase, dobře, to máme samý povstání. Zufbár, nepřátelské vojsko, jasně, provincie Nagašovo zpustošení, získali... No, získali jsme úplnou kontrolu na touto provincií. Jak, prosím? Jasně, jasně. Jo, takhle, my jsme získali jako plnou kontrolu kvůli tomu, že to vysoký uzly zabrali. Aha, teda vysoký uzly, pokřivený měsíc. OK, dobře. Tak, vypadá to, že se tam můžeme přesunout. Počkej. A chci, aby šel tudy, má, aby tam bylo místo. On tam stejně nemůže ten... Počkej, on tam... Je tam ta šipka, nebo tam... Jo, je tam ta šipka, dobře. Jsem chtěl spíš počkat, ale na ten vák. Já jsem měl spíš kliknout na to město, než na něj. Do prkínka zelenýho. Počkej, co je tohle. Proskoumat terén. To je dobrý. Rychlé uložení. No teď ne, já potřebuji se vrátit, změnit cíl útoku. To bude trošku... fuck. A ještě útočíme ke všemu. Jak jsme na tom. Ale rychlé uložení. Protože to fakt nebudu pokračovat, jestli tohle projedeme. To si hezky nahraju zpátky. Ale... fuck. Když dáme ústup, tak... Fuck. Když ustoupím, tak on odejde jenom Grimgor, že jo? Zůstane tam dračák a... Napadne dračáka třeba. Jdeme na to, uvidíme, vyhrajeme to a bude.
Sice máme úplně oslabenou armádu, mají větší armádu asi, silnější armádu, lepší armádu. My ještě ke všemu útočíme, což je teda docela špatný. Ach jo. To jsem to zeslonil zase jednou. To jsem to zase jednou zeslonil, to je... Já myslel, že klikám na město. A já jsem klikal, on totiž nebyl vlastně v tom, on nebyl ve městě, že jo. On byl těsně vedle. Fuck. Jo. Nevadí. Nevadí. To nějak dopadne. Ježišmarja, 12. Zkusíme štěstí. Kolik? 20? 20. Dobře, posily nám přijdou ze zádu, což je teda nemilé, protože jestliže útočíme, tak bychom spíš potřebovali posily ze předu, nebo spíš teda jako z boku takhle. Horší je, že oni mají na obou křídlech orčí borce na kancích. A já nemůžu poslat naši jízdu na křídlo, protože tahle jízda by je zmasakrovala. Já tam nemůžu poslat ani pěchotu, protože ta by taky byla zmasakrovaná. No, tak to bude zajímavé. Budeme muset vytvořit nějakou formaci, která se... nemůžeme vytvořit takhle, která se ubrání v určitý jízdě. Jediný, máme kopíníky tyhle gobliny, kteří asi nejsou zrovna nějak účinný proti jízdě. Grimgor bude hodně esenciální tady, ovšem oni mají stejně silnýho hrdinu, takže to bude docela řežba asi. Warchief Defenders a plamený bestie, ty půjdou dopředu. Jo, dopředu, no. Ne, půjdou to. Ale jo, oni jsou v podstatě... Jo, budou muset jít dopředu. Protože jsou... Mají plný stavy, to znamená, že můžou si dovolit ztráty. Ale zase... Jsou taky víceméně jakoby nejslabší. I když lenoši jsou nejslabší. Tam pošlem lenochy. Pošleme tam lenochy. Tak, lenoši, kde jste? Tady jste. Tak. Ne, půjdeme asi takhle. Půjdeme sem navíc. Nebudeme v tom údolíčku. Tam by nás jeli, ty vole. To by bylo hodně blbý. Navíc, kde máme? Na pravý straně máme spíš tu posilu. Takže bychom šli tady doprava. Půjdeme doprava. Tak. Pánové, vy teda půjdete pak semhle. Jo, aha, to jsou tihle. Dobře, tak to jsme teda. Ne, nejde to? Dobře. Lenoši, ty bláho. Pitomí, že jsou takhle zranění. Tak. Oni budou napadat ty, budou napadat křídlatou jízdou, takže budeme muset posílit... Vy posílíte střed. Tak. Vák tady není, protože jsme to posrali, víte? Vák tady není, pánové. Wolfriders, vy se budete muset postarat o nějaký překvapivý útoky. To je jediný, pánové, v čem asi budete muset... Co si označíme? Je to tak blbě rozhozený, že si toho moc asi označovat nebudu. Jízdu si označím určitě a tady je to tak jako rozdělený.
vás si možná označím na dvojku. Střelci se musí vycajchnovat teďka. Ne, vás jsem chtěl na dvojku, vás jsem nechtěl na dvojku. Já to nemůžu už odznačit, sakra, můžu to odznačit maximálně, že dáme takhle, to je na prd. Dobře, tak, zahájíme bitvu. Ačkej, pustíme to, budou útočit? Oni možná budou útočit asi, co? Asi nebudou útočit. Dá se tady? Dá se posouvat armáda? Nedá se posouvat armáda. Hele, oni útočej. To nám může trošku hrát do karet. Ty běž rychle tam, protože potřebujeme katapult, ten by mohl být docela zásadní. Ten se nemůže pohybovat, rychlejc. Rychlejc tlačte ten katapult, rychlejc, pánové. Dobře, tady kolik nám dorazilo? Dorazilo nám docela dost regimentů pěchoty, což je fajn. Jízda máme jenom dva regimenty, dračáka. To zase tak fajn není. Tak. Stáhněte se. Tak, protože musíme napadnout. Aha, tam je, tam už je konec mapy. Musíme napadnout z boku. Oh boy. Oh boy. To jsme nevychytali. To jsme nevychytali. Palte na ně. Palte, ty jejich lučišníci tady trošku. Uvidíme, kam je zaženeme s tou naší jízdou. Katapulty, kde jste? Už jste v pozici? Už jste v pozici. Palte. Jakmile zautočí na nás, tak my zautočíme jim dozad, jenže oni neutočí na nás, což je problém. Tak, tady nám vtrhli trolové. Vy, pánové, ale musíte střílet. Vy tady nejste jenom od toho, abyste koukali. Mám takový pocit, že můžeme tenhle regiment poslat dozad jim. A tenhle ten regiment jim poslat sem. Tak. Tady ty regimenty si poradí s těma borcema na kancích. Útočí na mého šlechtice, který se tady kochá. Fuck! Dělej! Zautoč Godriku. Tady jsme trošku zatím vynulovali tu jízdu, posílíme jedním regimentem pravý křídlo. Kdo tam půjde? Zelení bastardi tam půjdou. Vy zautočte, ne, vy zautočte na ně.
Takhle, dozadu, hezky. Ale funguj, ovládání pitomí, zautočte na ně. Zase zpomalení, tak. Vy se sformujte, protože na vás útočej tady. Vy zautočte na ně, tak, výborně. Tady to dopadá docela dobře, katapulty. Na co útočíte katapulty? Útočte na tyhle ty šmejdy. Tak, výborně. Jízda se na nás snaží útočit, tak se vraťte zpátky. Co ty jsi, katapult? Dělej, podpoře kouzlem magii. To jsem dal úplně vedle, ale to nevadí. Tady vyhráváme, to je dobře. Tady pošleme další dva regimenty dopředu. Tenhle regiment jde sem. To je super, posílí to tady. Tak. Počkej, tady je taky nepřehledný. Střelci. Vybojuje, trpaslíko žrouti bojujou s trolama. Tihle střelci, tihle zdrhají plamený bestie, ty si tam zabojovali, to je dobře. Kde máme Godrika? Godriku, bojuješ? Kde seš? Tady seš, bojuješ, krásně, hele. Zraní způsobené zbraní, tak. Běž na to, Godriku, hezky tam ty troly sejmy. Vyrazíme do protiútoku, ne, oni tam mají pěchotu, do protiútoku vyrazíme, až tady budeme mít naši pěchotu. Ty pošleme sem. O, oprava, jeden regiment půjde sem. Sakra, ty jsi tady co? Otravné svrbění, musíme je debuffnout, výborně. Ne, to nebudeme posílat, protože to jsme moc blízko. Jeden regiment, jinak dračáků, běž dopředu, super. Zautočte na ně, čelně, tak. Všichni. Kopíníci, na levý křídlo, bacha na ně, jízda zatím jejich nic nedělá, což je super, tu jsme úplně vynulovali tady napravo. Ty střelci mě trošku štvou, což znamená, že se přesuneme lehce semhle, vy útočte na tyhle jezdce a vy útočte na tohle, katapulty, střílej, dobře, to je super, Godriku, kde seš ty? Ty jsi tady, nebojuješ, budeš bojovat. Tamhle, kdo to tam je? Lenoši, tam chudáci svádějí sami velkou bitvu. Musíme tady krvavý dásně tam poslat na podporu. Okamžitě. Tak, Godrik. Zkus to poslat sem. To jdeš do kopce, ale zase. No, to nevyšlo, dobře. Dělej, zautoč na ně. Ta jízda tady furt. Kde máme ten regiment? Tady máme znovu sformovaný regimenty, takže vy budete chránit pravý křídlo a vy se přesunete sem. Střelci pálit. Střelci pálit na ty jejich střelecké jednotky. Tady máme tenhle regiment. Zautočte na ty zbytky těhle. Zbytky těhle. Vy půjdete na tyhle střelce. Tyhle ty potřebujeme. Kopíníci na jízdu. Ne, vy změna rozkazu, půjdete sem. Sakra, tady nám to nějak lehce padá. Tady máme fuck, útočí na nás dozadu zase. Tak, vy máte rozkaz? Už nemáte rozkaz, tak běžte sem na ně třeba. Dobře, jízda, potřebuji použít. Potřebuji nutně použít. Ne, takhle. Tak. Vyběžte zpátky do váleční vřavy. Já se bojím, že když na ně zautočím, tak přijdu o jízdu. Kde máme Godrika? Tady bojuje. V řavě. Tak, bojuje hezky. Pošleme ti tam posily. Koho ti tam pošleme? Tady už nikoho moc nemáme. To je špatné. Vy jste úplně mimo pozici, pánové, tady. Shit, taky mimo pozici. Jeden regiment jízdy musí zautočit na tohle. Dobře.
Tak. Na ně zautočte, zautočte. Goblini prchaj. Střelci, střelci. Furt útočte na ty jejich střelce, sakra. Ten jejich šlechtic mi tady štve. Ten jejich šlechtic mi tady štve. Ne, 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 útočte sem, tady je to důležitější. Kdo jste? Lovci hlav, palte, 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 všichni, palte. Jasně, dobře, super. Tak, ty jejich čtyři regimenty tady. Naše jízda hezky anulovala pěkně. Tak, útočte na ně, katapulty, furt, máte ještě náboje vůbec. A! Volný regiment, plnej, čerstvej. Zbabělci, kdo prchá? To se nedivím, že prchají. Kde máme toho? Shit, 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 shit. Kde seš, kde seš, kde seš, kde seš? Tady seš. Ta boje chudák sám s trolama. Fuck. Buffni celý tady ten střed. Protože ten se začíná hroutit, ale teda hrozně hroutit. Na ty troly musíme... Tak, tam je Godric, ne? Je tam Godric, jasně. Jsou tam i jezdci. Možná bychom mohli povolat jeden regiment jezdců, aby zajel tady do těch střelců. Jo, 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 jeďte, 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 vlčí útočníci. Šup, jdeme na ně. Vy, čerstvý regiment, okamžitě útok tady po křídle, na střelce. Na tyhle kašlete, s tím asi poradí, kdo si s nima poradí. Tyhle, zaženou je, zažiňte je. Ostrostřelci, šup, jdeme. Tak. Vlčí útočníci! Aaaa, zažiňte je! Nice, hezký, hezký útok, hezký útok. Zpět, ústup, ústup, ústup. Tak, a tady dozad, tady dozad. Luxusně, tady dozad. Ale, hovno, tady dozad. Vy... na ně, hezky dozad, nevšimli si nás. Charge, super, super, přestaňte střílet, ne, spíš změňte cíl, tak, nice. Takhle, vy se přesuňte, pořád je zatlačujte. Zatlačte, zatlačte, sformujte se. Šup, šup, šup. Vy běžte pomoct s těma trolama, ty běž dopředu. Buff. Tahle jízda se na nás furt netroufá, to je suprově. Přesuňte se, bacha, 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 bacha. Co tady máme? Tady ta jejich jízda furt. Co vy děláte tady? No, dobře. Tyhle regimenty musíme dát napravo, kdyby tam zaútočila jízda, tak ty vlčí útočníci to nezvládnou. Výborně, tady jsme. Zaútočte na ně. Tak, vy dopředu, hezky, no já, sformujte se. Jdeme, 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 jdeme. Co ta jízda? Jízda se jim furt točí do kolečka. Kde mají šlechtice? Tady mají šlechtice, sakra. Godriku, pojď. Fuck. Ne, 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 uděláme to jinak, pánové, uděláme to jinak. Útok! Ne, to byl blbej nápad. Kde Godric? Už jde. Haha, jednou ranou a bylo po něm. Ty kráso. Ještě ho teda odhodil, ale... Ale hele, hele, střelci, ne, ne, zase, zase to nepřehánějte. Tak, zautočte na tenhle regiment, je mimo pozici. Tak a zpět, ústup, ústup, ústup. A ne, jdeme, musíme to dokončit. Musíme to dokončit, tohle z toho.
Musíme to dokončit. Au, oh, tady se je. Sakra, kdo to tam je? Godrik tam je. Fuck. Godriku. Aj, trošku buff. Kde máme toho? Zase to zpomalíme radši pro jistotu. Počkej, jak to je? Tady jsou dva kanci. Kde je ten zbytek toho celého regimentu? Kančího. To je tohle asi, že jo? Ne, to je jiný zase regiment. What the hell? Zapte jim toho vůdce už, proboha. Tak, jízda. Ježišmarja, vy jste nějak přišli, legie chaosu přišli o hodně. Kdo tady je? Vlčí útočníci. Doražte je. A koho tady máme ještě? Ne, uděláme to jinak. Sběračila, vlčí útočníci. Charge na ty střelce tady. Darlonovi vlčáci si tady poradili s těma střelcema, to je super. Tady jim zbývá teda tenhle ten poslední regiment, ten přátelský šlechtic byl zraněn, lomeno zabit. Jo, tady je zbytek toho regimentu jejich. Tak, hele, tyhle jízda sem, Godrik. Já to nevím, to je už moc blízko, tak. Musíme rychle někoho ještě přesunout tady. Jsem. Ty už jsi tam sám pomalu. Už to prej rychle, protože jsme zabili toho šlechtice. Už budou zdrhat. A už zdrhaj. Vítězství! Paráda. Easy. Godriku. Bacha, uděte. Stejně to hodil tady do stromu někam. Godrikovi ty ohnivý koule prostě nejdou. Hele, kdo... Mlžnohorští vlci? Vrci? Jsou skoro v celý plný síle. Kolik zabili lidí? Aha. 5, 13... Jo, teďka teprve vraždějí lidi. 8, 9... Lidi, no. Orky. Ty se moc nezapojili do té bitvy, no. Ta jízda až pak ke konci, protože jsem jí hezky držel zpátky, aby držela v cajku tu jejich jízdu, protože jim se evidentně do toho souboje tam taky nechtělo, což dokážu pochopit, mně se do toho taky nechtělo, i když by to vyhráli ten souboj, kdyby šli napřímo. Ovšem, kdyby šli napřímo, tak já jsem tam měl velitelský test. Wow, what the fuck, co to je za achievement? Velitelský test. Zabij s jedním šlechticem 100 soupeřů v bitvě. Ho, Godrik, ty kráso. Těsné vítězství. Tak kdo se vycajchnoval? Godrik 112. Já jsem říkal, že to bude nejdůležitější část. Ale pozor, 95. What the hell? Kdo to je? Nezabili jsme je úplně. Úplně jsme je nezabili. Tak, kdo to byl za tu jízdu? 95, vlčí útočníci, ty krásu, sběrači hlav 17, legie chaosu 40, Godrik teda 112, zvěstovatelé smrti, už jsem si říkal, proč jako jedna, to je hodnost, zvěstovatelé smrti 29, drtičí kostí 26, warchief 17, plamený bestie jenom 5, wow, krvavý dásně jsou před vymřením, ty kráso, shit. Bude muset asi přeřadit do jiné armády. Protože jako normálně, kdybyste nebyli pojmenovaný, tak vás spojím, že jo, ty armády a vytvořím z toho jeden regiment, abych nemusel čekat, až se doplní ty vaše stavy, ale takhle, když to máme pojmenovaný, tak hold, bude muset hrát trošku takhle nešikovně. Lenoši 15, dobře, Lenoši nebyli nejhorší tentokrát. 4 lidi jenom zbyli, wow, trpaslí kožrouti... 3? Wow. No, trpaslí kožrouti to v podstatě, tohle to, na ně nemůžeme být hnusný, protože oni sloužili jako štít, do kterého to všechno narazilo. Jak ty střelci teda? 35, 22... Je zajímavý, že oni měli, my jsme měli výraznou početní převahu.
Ale oni měli, že jo, silnější jednotky. Hledě na těch 5 regimentů trollů, teda. Wow. Fuck. A 8 regimentů orčích borců na kancích. To jako fakt ne, jo. A velitelská koruna, nice. Arkání artefakt, to je krásný, takže nakonec jsme to zvládli. Myslím, že jsme nepřišli ani o jeden regiment. Oh, počkej, možná jsme o někoho přišli. Trpaslíkožrouti zemřeli. Rip trpaslíkožrouti. Je po nich. Je po trpaslíkožroutech. Já jsem se nekoukal na tyhle sty, jak to měli zabitý. No, to je jedno. kolik je? Ježišmarja, 46. To je něco, co budeme muset vyřešit příště. Ale 3 regimenty přišly. A o hrdinu. Nice. To, jak tady s tím naložíme, a tady bitva, a tady ten vák to teda zmáknu. Kam zmizel ten vák? Kde je vák? Nemohl zmizet, teď má furt dobrou bojovnost. Kde je ten vák? OK. Dobrý. Fajn. Vůbec se nezlobím. Tak, nevadí, všechno to vyzjistíme, vyzkoumáme příště. Já vám prozatím moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z Total War Warhammer, no a my se uvidíme příště, kde budeme hledat vák a budeme tady dobývat ještě pevnost a doplňovat stavy, protože jsme trošku rozmlácení. Tak, čau.